Ahoj, tady Díša a vítám vás u dalšího videa na kanálu A dneska tady mám po delší době další recenzi na kostkovou stavebnici od značky Keyplay. Tohle z té série City Corner, to jsou v podstatě takové jak kdyby miniaturní modulární domečky, a konkrétně tady tento set, což je hongkongská restaurace, je už ze třetí série. A v tuto chvíli myslím si, že je kolem 15 tady těch malinkatých unikátních modulárních domečků. Já v rychlosti jenom poradu, co vlastně všechno máte uvnitř toho balení. Samozřejmě návod je to velice podobný, jak je klasický Lego návod, kdy krok po kroku stavíte vlastně tady tuhle tu stavebnici. Tady tento set mimochodem obsahuje kolem 300 kostek, je tam vždycky nějakých pár kostek navíc náhradních. Většinou to bývají takový ty menší kostky. Sem tam se ale tady téhle značce stává, tam hodí nějakou prostě kostku velkou navíc, takže může se stát, že tam budete mít nějakou parádní velkou kostku prostě víckrát. Nestalo se mi teda ještě tady s touhle značkou, aby mi něco chybělo. Vždycky to bylo jenom navíc, takže to je ta lepší varianta. Jinak teda tady tato série obsahuje několik různých dalších tady těch modulárních staveb. Já tady vedle sebe mám dva další, já mimochodem tahle knihovna je, myslím, že z první série a potom tady ten obchod s ten je z třetí série. Mně teda chybí dost tady těchto domečků, já jsem si kupoval něco sám pro sebe domů, pak mám teda něco tady na recenzi pro vás. Mě bych určitě do budoucna chtěl vyzbírat celý tady tyhle ty série, první, druhou i třetí, protože to jsou fantastický modulární stavby, vypadají velice dobře a je to celkem zábava to stavět. Ono to totiž celkem drobný, takže člověk si s tím fakt vyhraje a vypadá to velmi dobře. Tady tyhle ty domečky, přestože úplně nevypadají, tak nejsou úplně velikostní, dělali na klasickou velikost minifigurek. Což si teda upřímně myslím, že je celkem škoda, protože jsou strašně blízko tomu, aby docílili v podstatě toho správného měřítka. Nicméně, tak jak už jsem říkal, to je teda tím pádem zmenšená stavba a je to zamýšleno převážně na výstavku, tak abyste si to hodili na poličku, koukali se na to, vypadá to velice pěkně. Jak říkám, je to plný detailů na to, jak je to malinkatý. Máte tady spoustu tištěných kostek, v té sérii, konkrétně ten City Corner od značky Keep Play, nenajdete nálepky. Všechno to jsou tištěny kostky. Vypadá to mnohem líp, když je to potištěný, než když je to nálepka. Takže i přesto, že to není úplně nejpreciznější tisknutí na kostky, který jsem kdy viděl, i tak je to mnohem lepší, než obyčejné nálepky. Pokud jde o ten exteriér, tak samozřejmě vidíte takový ty na první věci bící do očí. Je cedule, tady tenhle sandwich, potom tady tyhle ty další cedule, tady tam mimochodem se dá otáčet, protože ta samozřejmě na kloubu. Pak tady tahle ta střížka, tady je cedulka ulice, kterou si můžete potom oddělat, je tady stadna, na který to můžete připevnit, ale stejně tak to nemusíte mít. A potom tady spousta drobných cedulí, tady na boku je další. Takže spousta zajímavých věcí. Co je parádní, co se mi strašně líbí, tak tady je v podstatě malá klimatizace, to je úplně boží, malinkatý detail. Mimochodem, na boku toho baráku z každé strany tady máte v podstatě jednu řadu, která je kdyby extra, navíc je tam prázdná a je to záměrně, protože tady tyhle z ty boky slouží k tomu, aby to přirazilo k dalšímu domečku. Samozřejmě tady potom ve vepředu chodník, což je parádní, tady ty chodníky jsou stejný napříč celou sérii, takže všechny ostatní domečky v té sérii mají úplně stejný chodník, takže když to pak nacvákáte na sebe, tak to vypadá pak výborně, protože máte jednu rovnou ulici, která je prostě stejná napříč všema barákama. A když už jsme teda u toho spojování těch domečků, tak jak si můžete všimnout, tak tady jsou potom dvě díry na tady tyhle ty technik piny a samozřejmě z druhé strany jsou potom taky dvě díry a máte tady dva tady ty technik piny. A je to k tomu, abyste spojili tady ten domeček s jakýmkoliv jiným domečkem. Tak jak vidíte, tak to můžete potom spojit všechno dohromady a udělat z toho takovouhle parádní uličku. No a pokud jde o ten interiér, tak je to ku celkem vybavený, přestože moc teda nejde zepředu vidět skrz ty okna, které jsou v podstatě polepeny. Samozřejmě některé ty detaily vypadají trošku absurdně, protože očividně jsou dělany do ruky pro minifigurku a velikostně tratím pár neodpovídají ke zbytku té stavby, ale když se na to prostě podíváte z dálky vidíte tam takovýhle drobný detaily, tak upřímně, člověk si nad tím moc hlavu neláme, je cool, že to tam prostě je. Jako výstavní záležitost tohle je úplně famózní. Většinou, pokud to člověk hodí na poličku, tak si moc nebude lámat hlavu, jak kdyby s tou velikostí. Takže já třeba osobně bych tohle to doporučil opravdu jako na výstavku, kdy si uděláte prostě celou ulici, uděláte si buď jednu řadu, anebo si můžete udělat klidně takhle celou uličku i se silnicí tu potom můžete dostavit z kostek a můžete z toho mít fakt parádně, kdyby mikroměsto za málo peněz, protože spousta lidí si staví tady tyhle modulární města z klasického lega a samozřejmě tam tady tyhle domy stojí tisícovky korun. Pokud by člověk chtěl koupit třeba nějakou restauraci, tak to se baví kolem 3,5 a půl tisíc korun. Jasně, je tam mnohem víc kostek, jsou tam minifigurky a velikostně to odpovídá. Je to potom asi takováhle stavba, je asi takhle široká, takže samozřejmě to trošku odpovídáte ceně. Tahle série je v podstatě na úrovni za cenu jedné té LEGO restaurace si koupíte všechny baráky, protože těch říkám, těch baráků je teďka myslím 15, protože jsou tři série po pěti domech. Každý dům se pohybuje kolem 220 až 250 korun. Takže ve finále za 3,5 tisíce si koupíte všech 15 modelů. A myslím si, že když poskládáte takhle 15 modelů vedle sebe, tak to bude vypadat jako famózní prostě ulice, proto vypadá velice dobře. A nebo teda potom ta druhá varianta, kterou taky doporučuju, tady to to koupit na kostky. Protože upřímně, když si koupíte dva tady ty ty sety, nebo teoreticky tři tady ty ty sety, tak máte v obrovskou restauraci. Protože ty kostky jsou parádní, můžete to potom spolu kombinovat tady ty ty sady, můžete vzít potom dvě a udělat z toho jednu, jak kdyby větší restauraci, která už by velikostně seděla pro minifigurky. Jenom ještě stručně rychle ke kvalitě těch kostek. Tohle jsou kostky značky Enny, takže tohle je v podstatě schodný jako jsou jiné stavebnice, a třeba Sluban, to je vlastně jede ze stejné značky nebo ze stejné továrny. Takže tyhle kostky jsou v podstatě srovnatelné s Legem. Jsou velice kvalitní. Takže za mě určitě tato značka Keep Play a celá tady ta série City Corner má obrovské doporučení. Tohle to je velice fajnová věc pro ty z nás, kteří si chcou postavit nějaký modulární městečko a nechcou si udělat díl do peněženky, protože udělat modulární domeček, přestože úplně velikostně nesedí k minifigurce, za 250 korun je za mě úplná paráda. Pokud vás tady tyto miniaturní modulární domečky od značky kiplay zaujaly a chtěli byste se na ně podívat, samozřejmě podívejte se na naše stránky nixa.cz. Máme tam obrovský výběr jak tady téhle značky, tak spousty dalších značek různých alternativních stavebnic, které jsou prostě levnější, ale většinou stejně kvalitní jako Lego. Když byste měli nějaké dotazy nebo nějaké připomínky k tomuto setu nebo k něčemu jinému, tak samozřejmě napište nám dolů pod video do komentářů. A jinak za mě pro tohle video je to všechno. Takže mějte se fajn, uvidíme se třeba zase příště u dalšího videa a do té doby. Ahoj.